Pane Saltku, já myslím, že bychom teď měli udělat upoutávku pro Žižkováky. Žižkovák. Na ten náš rozhovor. Ano, nějak ano, důstojně. Ano. Třeba tady to je váš trůn? Že byste si tady sedl? Teď jde jenom o to, abych vstál zase. Přijďte zářit na mou výstavu, doufám, že neposmrtnou, v galerii Doyen na náměstí Jiřího z Poděbrad. Zapište si to za uši a přijďte.